dalšímu poslužení vlaku. Vlak Eurocity číslo 361 linky S6 dopravce České dráhy ze stanice München Hauptbahnhof s příjezdem ve 20:22 bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu pozdního příjezdu z dráhy jiného provozovatele. Delay announcement. The Eurocity train number 361 service EX6 operated by České dráhy from München Hauptbahnhof arriving at 20:22 is delayed by 14 minutes. The delay may change. Prosím pozor. Hlášení o spoždění vlaku. Rychlý číslo 777 linky R16 dopravce České dráhy ze stanice Vlatovy s příjezdem 20:52 bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Prosím pozor. Hlášení o spoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8871 linky S7 dopravce České dráhy ze stanice Beroun s příjezdem ve 21:09 bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Prosím pozor. Hlášení o spoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 565 linky S6 dopravce České dráhy ze stanice Che s příjezdem ve 21:22 bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Attention please.